Pane Lálo, Slávia se 2. listopadu dožívá 120 let. Co byste jí k tomuto jubileu popřál? No tak samozřejmě bych přál výsledky slávy, hlavně aby neskončila na místě, které je nepříjemné. A rád bych jim popřál hlavně hodně úspěchů a chtěl bych, aby se to vrátilo do doby, kdy se hrálo na čelním místě tabulky. Pane Lálo, tušil jste, když jste do Slávie přišel, že ve Slávii strávíte a spojíte s ní takřka celou svoji profesionální fotbalovou kariéru? No tak to mě nenapadlo ani ve snu, ale musím říct a musím hlavně poděkovat panu trenérovi Piconovi, který mě vytáhl z Čechy Karlín, kde jsem taky kopal, a že mi vytáhl, odjel jsem hned na zájezd s nima, s mančaptem, a bylo to něco úžasného. Hrát mezi hráčima, kteří tam byli, to bylo něco neuskutečnitelného. Vy jste v té době byl mladíček a právě jednak vaši spoluhráči už byli o hodně starší a zkušenější, ale v podstatě i protihráči, a vy jste jim nic nedaroval a okamžitě jste si vybudoval místo v základní sestavě. No tak hodně mi pomáhali hráči kolem mě, to je snad normální, a musím poděkovat všem spoluhráčům, že jsem se dostal tak daleko. Jakou máte nejhezčí vzpomínku na Slávii? Nejlepší na Slávii mám, když jsme postoupili z 2. ligy, kde jsem hrál taky proti Plzni. A to bylo nádherný, kde jsme postoupili. To si pamatuju, že jsem dával 2. góla, a tak to bylo něco zkrátka nevídaného. Pane Lálo, vy jste byl i reprezentační obránce, připsal jste si řadu reprezentačních startů. V podstatě jste byl na vrcholu, když Slávia právě hrála 2. ligu. Vy jste prokázal neuvěřitelné srdcařství slavistické, že i přesto jste ve Slávii, která byla ve 2. lize, zůstal. Co vás k tomu vedlo, že jste, dejme tomu, nešáhl po nějaké lukrativnější nabídce a se Sláví jste byl, i když se jí nedařilo? Tak musím taky říci, že tatínek byl velký slávista a kamarád pana Šimperskýho, a pamatuju si, že mi řekl: Honzejku, ty musíš zůstat jenom ve Slávě. A hlavně na tom základě jsem zůstal věrný Slávě po dobu 13 let, mimo Dukle Pardubice, kde jsem byl na vojně. To je krásné. Jak vzpomínáte ještě na mistrovství světa v Chile, kde vlastně jste získal stříbrnou medaili? No to byly neuvěřitelné vzpomínky, když jsem tam byl tak jeden z nejmladších hráčů, a to víte, jak to je mladý kluk v národní manšaftu, a musím zase jenom poděkovat Sváťovi Pluskalovi, který mi dal takovou sebedůvěru, a nejenom Sváťa, ale v ostatní hráči, tak mi hodně pomohli k tomu, že jsem si získal takové jméno. Měl jste respekt vůči soupeřům, nebo jste byl ten typ hráče, který vyjde na hřiště, opadne z něho nervozita a byť hraje proti těm největším hvězdám, tak zkrátka nějakou nervozitu nebo přílišný respekt? Samozřejmě respekt vůči soupeři musí být, ale takové to, co mu svazuje ty nohy. Určitě respekt byl, ale jak člověk vyjde na hřiště, chce podat ten nejlepší výkon. A když vám k tomu pomůže kamarád, který vás zajistí, tak je to zkrátka o partě, která musí v každém mužstvu jít. Se kterým spoluhráčem jste si hodně herně rozuměl na hřišti, že opravdu jste byli sehraná dvojka, nebo i vícero, věděli jste o každém svém pohybu? Tak v národní manšaftu byl Tomáš Pospíchal, pan Sváťa Pluskal, tady ve Slávě to byl Karel Nepomucký, Jirka Hildebrandt a všechny, Franta Veselý, tak všechny.
Když jste úplně s fotbalem začínal, hrál jste vždycky v obraně, nebo jste různě v sestavě rotoval, třeba jste to zkoušel i v útoku? Tak já musím říct, že když jsem začínal na Žižkově, Meteoru Žižkov, tak jsem hrál záložníka. Ale jinak od té doby pak jsem hrál, to pan musel, když jsme kopali za dorost, kde dvakrát turnaj UEFA, tak se zranil obránce ze Slovenska a já jsem šel dozadu a od té doby jsem tam zůstal. Teď poslední otázka, kdybyste měl říct nějaké osobní vyznání, co pro vás Slávie znamenala a znamená? Tak Slávie byla, to se nedá povídat vůbec. Pro mě to je zkrátka mužstvo, který, nevím, jak bych to řekl, vzor a bude mým vzorem vždycky.